Vás všechny vítám na druhé části jednoho antikapitalismu sobotní a teď budeme debatovat na téma škrty, na téma neoliberalismus a na téma odpor napříč Evropou proti neoliberální politice a proti politice škrtů. Dovolte mi, abych představil hned zleva po mé levici mluvčí pro Terezu Škrtovou, dále Terezi Jana Májíčka ze socialistické solidarity a také mluvčího platformy Stop vládě. Potom bych rád představil Zebrowského ze sesterské organizace socialistické solidarity v Polsku. No a nakonec bych představil Marka Tomase, který mluvil už v tom předešlém dopoledním cyklu, šéfredaktora Socialist Review a také člena britské Socialist Party, takže vítám i jeho. Závěrem mi dovolte, abych představil také sebe, budu provázet tady tuto debatu. Já se jmenuji Lukáš Matuška a jsem toho času také ze socialistické solidarity, no a zároveň jsem činný v iniciativě ze Svobodné vysoké školy. O úvodní slovo bych rád požádal Marka, to znamená, začneme tam, kde jsme skončili s představováním. Já ještě řeknu, že tu naši debatu budou doprovázet fotografie z oné velké demonstrace 21. dubna v Brci. Můžete už místo předsedkyní České konfederace odborového svazu a tady všechno. Tak já poprosím o můj příspěvek Marka. The crisis in Europe has entered a new phase in the last 2 months, I think. This is for 2 reasons. One, it's clear that Greece is standing very close to the exit out of the euro. And secondly, the Spanish economy is very close to needing a huge bailout. Probably there's a question mark about whether there's even the funds to provide such a bailout. The Spanish economy is the 8th biggest in the world. Takže krize v Evropě nyní vstupuje do nové fáze v posledních 2 měsících. Za prvé, Řecko se stále více blíží odchodu z eurozóny a druhé, španělská ekonomika vidíme stále větší rostoucí poptávku, potřebu obrovského bailoutu, obrovského vyplacení. Přitom tedy španělská ekonomika je největší na světě. The second reason is that austerity is producing a process of polarization in Europe, and this is accelerating. A pak zjišťujeme, že politika austerity neustále zvyšuje polarizaci v Evropě a tento proces eskaluje. In France, Sarkozy, the man who wanted to be the French Margaret Thatcher, has been kicked out of office, and the Socialist Party has won the presidency for the first time in 17 years. Ve Francii Nicolas Sarkozy, taková francouzská obdoba Margaret Thatcherové, byl neobhájil svůj mandát a po 17 letech poprvé socialisté prosadili svého prezidentského kandidáta. François Hollande, the new French president, had to talk left to win the elections. He promised economic growth, not just austerity. He talked about renegotiating the austerity pact that Sarkozy and Angela Merkel, the German chancellor, had agreed to impose. Hollande even promised to raise taxes on the rich to 75%. François Hollande, vítězný kandidát, tedy vlastně vyhrál tím, že akcentoval levicové směřování a sliboval také růst a podporu růstu a odlišné vyjednávání, opětové vyjednávání o paktu stability, který prosadil předtím právě Sarkozy a německá kancléřka Merkelová. Také slíbil
progresivní nebo výraznější zdanění nejbohatších. And I think part of the reason why Hollande talked a bit to the left was that he was under pressure from Jean-Luc Mélenchon, who was the presidential candidate of the Front de Gauche, the left front, who stood on an even more radical platform of renationalising the banks and the energy companies, introducing a maximum wage so that no one would be allowed to earn more than £300,000 and leaving NATO. Vlastně tento přechodu výrazně vleva je také motivoval radikálnější socialistický kandidát, který sliboval také odkaz to stanovení maximální možné mzdy a ještě radikálnější zdanění a i určité znárodňování. But I think this process of political polarisation is sharpest in Greece. In Greece, the two parties that have dominated Greek politics since the overthrow of the military regime in the 1970s, PASOK and New Democracy, almost collapsed in support in the elections that took place in early May. Tato polarizace je nejvýraznější v Řecku, kde vlastně dvě strany, které byly dominantní od pádu vojenské diktatury, ten Nová demokracie a PASOK, obě vlastně v těchto volbách výrazně ztratili postavení. The biggest beneficiary, the biggest gainer in Greece was the left, particularly Syriza, the coalition of the radical left, which went from 4.5% of the vote 2.5 years ago to 18% of the vote. And Syriza say if they're elected, they will cancel austerity. Největším výhercem vlastně v této situaci byla levicová koalice Syriza, která proti zisku 4,5% zisku před 2 lety vlastně získala 18% a ta slibovala, že vlastně zastaví právě politiku austerity. So we're now seeing governments emerging, or maybe emerging, because Syriza is ahead in the polls in Greece, that are not committed to enforcing austerity, but are saying that they're going to resist austerity. This is new. Že vlastně vidíme vládu nebo možnou vládu, protože v současné době Syriza vede předvolebních průzkumech a vidíme právě sílu, která by nepodporovala tu politiku austerity, ale vlastně staví na odporu činí. Can a left government stop austerity? I think Syriza will face huge obstacles if it's able to form a government. The Greek ruling class will still be in control of the state machine, and the Greek bosses will still be in charge of the economy. So Syriza will face major obstacles. Tsipras, the leader of Syriza, has made some more accommodating noises, saying we want to renegotiate the debt rather than cancelling it. But we could see further radicalisation take place in Greek society. Syriza bude mít velice těžkou pozici. Můžeme se ptát, jestli vůbec levice může austerity zastavit. Tato strana, pokud tedy se odešli vládu, tak se bude muset vyrovnat se skutečností, že vlastně ty vládnoucí elity nebo vládnoucí třída stále bude mít v rukou řeckou státní mašinérii, řecký stát a se dominuje řecké ekonomice, takže předseda Tsipras bude vlastně už teď mluví o tom, že ten řecký dluh nebude možná přímo rušit, ale nějakým způsobem odlišně vyjednat. There are also dangers. The polarisation isn't just to the left, it also exists on the right. So Marine Le Pen of the Front National in France, the fascists who put on suits and pretend not to be fascists, got 18% of the vote in the presidential elections. Ta polarizace neprobíhá ani na levici, takže máme tu ještě další nebezpečí. Toto nebezpečí. Polarizace probíhá i na pravici, právě viděli jsme
ve francouzských volbách, že Marine Le Penová vlastně se svojí stranou takových fašistů, kteří si oblekají dětské obleky a tvrdí, že nejsou fašisté, tak získala 18%. And in Greece, Golden Dawn, who are a hard Nazi street fighting organisation, entered the Greek parliament for the first time. Some of their thugs were involved in an attack on immigrants who were living in a disused factory in Patras, one of the smaller Greek cities, 2 weeks ago. V Řecku zase strana Úsvit, vyloženě neonacistická strana, která zvířata má vyloženě rváče neonacistické, tak se poprvé dostala do řeckého parlamentu. Přitom příznivci této strany, členové této strany byli nedávno asi napadali migranty v menším řeckém městě, kteří žili v neužívané zkušené továrně. So I think this is a warning that if the left isn't able to provide aggressive solutions based on solidarity, there's a danger of much darker forces providing barbaric solutions to the crisis. Takže měli bychom se na to dívat jako na velké varování. Pokud levice nenabídne jasné a silné řešení, založené na solidaritě, tak toto řešení nabídnou mnohem velice nebezpečné síly. Finally, I want to say something about Britain, which things are not as sharp as Greece in Britain, but the same process of political polarisation can also be seen in Britain, and we've also seen a rise in the level of resistance too. Tak jak se zmínilo o Británii, kde ta situace není takto napjatá, ale ta polarizace tam probíhá také. The Conservative Liberal coalition in Britain is planning a scale of cuts to public spending that we haven't seen since the 1920s in Britain. And they want to privatise everything from schools to prisons. Koalice konzervativní strany a liberálních demokratů plánuje nyní prosadit sérii škrtů, která je největší od 20. let. Plánují privatizovat všechno možné od škol až po věznice. But we're also seeing a revival of the level of resistance in Britain. Last November, in particular, 2.5 million workers across the whole of the public sector went on strike, which was the single biggest day of strike action in Britain since the general strike of 1926, and 1 million people took to the streets around the country. Vlastně vidíme také určitou obnovu odporu vůči této politice. V listopadu loňského roku se 2,5 milionu státních zaměstnanců došlo do stávky, byla to největší stávka Británie od roku 1926 a také okolo 1 milionu lidí odešlo do ulic. The difficulty has been that the union leaders have failed to build on this huge success, and some of them have looked to put a brake on the struggle. Yet despite that, there's still an increasing mood amongst British workers that we have to stand up and fight back against the government. Je pravda, že tedy potíž je v tom, že odboroví předáci vlastně na té podpoře dostatečně nestavili, a někteří naopak se snaží tento proces zpomalovat nebo brzdit. A nicméně nálada mezi pracujícími je výrazně naplněná právě odporu a boji. So later this month, doctors have just voted to take industrial action. They will not deal with all of they'll only deal with emergencies. This is the first time doctors have done this in 40 years in Britain. And it now looks like some other groups of health workers will also join their protests. Vlastně od koncem minulého měsíce se prohlásili lékaři, že budou stávkovat. Je to poprvé za posledních 40 let, kdy se plánuje stávka v tomto odvětví,
profesionál. A je možné, že teď to vypadá tak, že se k ním připojí i další zdravotnický personál. And in the autumn, the two biggest teaching trade unions will go on strike. We will also see the Trade Union Federation nationally has called for a demonstration. I think there will be 500,000, maybe 1 million people will protest, which will give a new encouragement to other people to fight back as well. Na podzim se plánuje další velká stávka odborů. Lze očekávat, že se zúčastní a dnes vyjde také obecně okolo třeba 500 000, možná 1 000 000 lidí, což by zase mohlo posílit tedy určité sebevědomí a vůli tedy k tomuto způsobu boje. The background is the government is getting very weak and unpopular in the polls. Britain has just returned to recession, so the austerity measures are not working, and Britain now exports half of its goods to the Eurozone. So the crisis, I think, can get worse. Ta britská vláda se přitom nevede dobře, má velmi nízkou důvěru, je velmi nepopulární a navíc se Británie v tuto chvíli vlastně vrací do recese. Takže vidíme, že politika austerity v tomto případě opravdu nefungovala. A přitom započítáme také, že polovina britského exportu jde do zemí eurozóny, takže lze čekat, že ta krize opravdu se bude prohlubovat. So I think the picture in Britain and Europe is one where we will see the crisis can get deeper. I think we will see more political polarization, and also I will think we will see more resistance, and socialists have to relate to any form of resistance that develops and try and fan the flames to build an alternative to austerity. Takže se očekává, že v Británii, v Evropě ta krize bude hlubší, bude pokračovat, bude růst polarizace, bude se také posilovat odpor a socialisté v této situaci by měli stavět na jakémkoliv odporu vůči politice austerity a z kterého by mohla být nějaká alternativa. Taky. Takže děkujeme Tomasovi za první slovo. Mark Tomas ve svém původním příspěvku zmiňoval taky samozřejmě cestu k krajní pravici. Tady připomínám, že pak byla čísla solidarity, které je potom dostání tamhle na půlku, tak věnujeme pozornost právě zmiňované Marii Le Penové. No ale teď po Marku bych poprosil Ediho, aby navázal titule a there are huge changes happening all around us. I think we only have to look at what happened 20 years ago, 23 years ago, in 1989, when the governments in our region introduced shock therapy, attacks on workers, cuts, etc., privatizations. Jsme svědky velkých změn a měli bychom se podívat na situaci před 20 lety, kolem 1989, kdy vlády uplatňovaly, přijímaly takzvanou šokovou terapii, výrazně prosazovaly škrty, zvyšovaly zdanění a pracujících. At that time we were told that we had to sacrifice so that we could be like the countries of the West, affluent. There was obviously an idealized picture of the West, but affluent, everybody would be richer if only we accepted the cuts. This time the argument is different. Accept the cuts, otherwise you'll be like Greece. We won't cut one leg off, we'll cut 2 legs off. Therefore let us cut 1 leg off. The argument is not optimistic at all from the governments. Tehdy vlastně ty škrty byly obhajovány tak, že musíme se teď obětovat, aby jsme byli na tom tak dobře jako západní státy. Byl to určitý idealizovaný obraz západních zemí, kdy se tvrdilo, že vlastně všichni, když se nyní obětují v krátkodobě, tak v dalším horizontu budou bohatší, budou se mít lépe. A teď vlastně ta retorika je jiná, teď je vlastně velmi neoptimistická, protože ta argumentace je, že buď přijmete škrty, anebo skončíte jako Řecko.
buď přijdete o jednu nohu, nebo přijdete o obě. Prostě toto je jenom horší varianta toho, co přijde, pokud to nepřijmete. Yeah. And so what we're seeing now is very, very quick, deep problems and very, very quick changes. Things change very, very quickly. And I think that's really the hope for us in this situation. People often say that the left is very weak in many countries, and they are correct. Certainly in Poland, the left is very weak. But I think we should start from the real deep problems that they have at the top of society. The talks at the G8, the arguments in the European Union, they really do not have an idea what to do next. Takže vidíme, že jsou velmi hluboké problémy, probíhají rychlé změny a pro nás by v tom měla být nějaká naděje, protože sice je pravda, že levice, říká se, že levice je slabá, do jisté míry je to pravda, třeba v Polsku, ale musíme vycházet z těchto hlubokých problémů, které vidíme, že určují vlastně politiku a debatu na půdě G8 nebo v Evropské unie. Tyto orgány nebo ty vládce opravdu zjevně nevědí, co s tou situací dělat, jak ty problémy řešit. Yeah, the only thing they seem to be able to agree on is that they have to introduce deeper and deeper cuts and attack ordinary people, workers, even more. But the problem for them is that in the economic terms, that is simply not working. The problems are getting deeper. It's not working. It may be the only thing they think of to do, but they have no perspective of successful economies in the future, even in their own terms. If you read the Financial Times, financial newspapers, they all talk about huge, deep problems, and that's where we should really start from. Oni vlastně vědí jen to, že musíme ještě více škrtat, ale a ještě více omezovat práva pracujících, ale ani ekonomicky tato politika nefunguje. Nefunguje ani jejich vlastních pojmech. Ty problémy jsou stále horší a oni nemají perspektivu a vidíme to například i v některých článcích ve Financial Times, že opravdu ty problémy jsou hluboké a tu cestu ven nemají. Yeah, so that's again very important for countries where people can be, activists can be a little bit pessimistic. They see that the level of fight back is not so high, and the problems are so huge that you can get very pessimistic arguments amongst people on the left. But I think what we need to look at is that along with the crisis, we have had fantastic fightbacks. I mean, in the Czech Republic, you had your biggest protest since 1989. But before that, we saw massive revolutions and still an ongoing process of revolution in the Arab countries, North Africa, the Middle East. We've seen the bursting of a huge movement, the Indignados in Spain. Thousands and thousands of young people taking part in this movement. We've seen the Occupy movement take off in the United States and spread to other countries. So I think what we need to do is to draw lessons from those movements, the high point of the fight, and not just look at our problems as if they're permanent problems, because we can see how quickly things can really explode into action. Takže vlastně na tomto bychom měli stavět, ale neměli bychom propadat pesimismu. Na levici je vidět řada pesimistických představ, že ten odpor není tak silný, že by mohl být a podobně, ale vlastně na tomto bychom neměli stavět. Naopak bychom se měli dívat tam, kde ten odpor opravdu je silný a opravdu je. V České republice jste měli nedávno největší demonstraci od roku 1989. Proběhly revoluce v řadě arabských zemí.
výbuch energie, sociální hnutí, španělské hnutí Indignados, nebo Occupy, které se šíří ze Spojených států. Mnohdy jsou v obojích případech mladí lidé, kteří jsou aktivní a ho chtějí zapojit. A vlastně my jsme se měli učit z tohoto, ne propadat skepsi. Yeah, we have also seen that in Greece there were 17 general strikes in the last 2 years, that some workers are occupying their workplaces, some workers are taking over their workplaces, and there's a really exciting process going on, also in Egypt. Bosses being thrown out, things you don't read about in ordinary newspapers or hear about on television, but it's the job of socialists like us to tell people about this, because they don't have often information about it. And also, as well as information, it shows what is possible once people start to fight back. So Greece was used to threaten people. They say, accept the cuts, otherwise you'll be like Greece. We say, yes, we want to be like Greek workers. We want to learn from the best of what's happening in Europe at the moment, the occupations, the strikes, and go further. So yes, all right, let's talk about Greece, but we're talking about the other Greece. V Řecku proběhlo v poslední době 17 generálních stávek. Řada pracujících okupuje svá pracoviště, někteří přebírají svá pracoviště. V Egyptě jsou vyhazováni šéfové podniků. Dejme tomu, že o těchto věcech se moc nedočtete, média o tom málo informují, ale je právě na nás socialistech, aby jsme o těchto událostech lidi informovali. A krom toho, že to je sdělení, to je informace sama o sobě, tak je to i ukázka toho, co všechno je možné. Takže když vlastně nás všechny strašili Řeckem, takže pokud nepřijmete škrty, dopadnete jako Řecko, tak my vlastně teď můžeme říct, že ano, že do jisté míry chceme následovat příklad tedy řeckých pracujících. Mluvme tedy o Řecku, ale mluvme o jiném Řecku, než které měli na mysli oni. So if we look at the Polish situation just briefly, Poland has been showing off, the Polish government has been showing off that it's the success of Europe, because in 2009 it was the only government, the only country that didn't have a recession after the explosion, the crash of 2008. It calls itself the Green Island, but people are very bitter about this in Poland because they point to the fact that, for instance, there's 13% unemployment, 85% of the unemployed do not receive any money, 85% of the unemployed. Now, just yesterday, there's a newspaper article, even this is quite a neoliberal paper, the new Polish poverty. So while you've had growth, and they're showing off about growth, the poverty is now increasing. 3 million people are now in extreme poverty in Poland. 30%, 32% are in poverty. So the thing that looks good, the GDP figures, gross domestic product, the growth figures look good, but underneath there's an immense bitterness, and people laugh at this idea of a green island. If it's a green island, what will it be like when the problems hit Poland, more economic crisis hits Poland? What colour will it be then? Podívejme se tedy do Polska. Polská vláda se staví tak, že je velice úspěšná, že v Evropě sklízí úspěchy, že po propadu v roce 2008 vlastně nezasáhla recese a nazývají Polsko zeleným ostrovem. Ale lidé jsou k tomuto velmi už znechucení, jsou velmi zahořklí z těchto řečí, protože máme velmi vysokou nezaměstnanost. 85% nezaměstnaných nedostává vůbec žádnou podporu. Už i včera můžeme vidět poměrně neoliberální tiskovinu, která má na stránce titulek Nová polská chudoba. A
kolem 3 milionů lidí v Polsku žije v extrémní chudobě. Takže ano, ta vláda může mluvit o vysokém HDP, dejme tomu, ale lidé si tomu už smějí, tomuto takzvanému úspěchu. A pokud tedy mluví o nějakém zeleném ostrově, tak jsme se mohli ptát, tedy, co si myslí, že jaký ten ostrov bude, až ta jejich politika přinese své důsledky, až se bude prohlubovat, jaké barvy se bude moc bavit potom. And even in places like Poland, where the level of struggle is low, you can see glimpses of what can be possible when the people start protesting in huge numbers. We had in January, I think, I don't know if you know about this ACTA thing about internet censorship rights, property rights on the internet, etc. And I think Poland had the biggest protests. It just suddenly took off, and people reckon there could have been maybe 100,000, nearly all young people, maybe except for me and 3 other people, were more your age than my age, and about 100,000 people on the streets in different towns. We don't even know really how many there were, because there were huge demonstrations in all the cities and even small towns. And the government backed down. What's important, the government backed down from it. And what's also quite amusing and important is that people also learn from different fights in different ways. But the trade unionists, part of the protest was to jump up and down on this young people's protest. So now trade unionists, whenever they protest, they're also jumping up and down, copying the ACTA protests. It's a small issue for the government. It's not the end of the world for them to back down. But what it did show people is that from nowhere, we went to this protest. We said, oh, 200 people, it would be great. It was like going to the National Stadium for a football match or something. And crowds of people were coming, and nobody expected so many people to turn up to these protests. The other thing is that the government is attacking... Oh, maybe I'll speak. A vlastně i když nám může zdát, že toho odporu není mnoho, ale jsou náznaky, že je možný, a vidíme to i v dílčích tématech. Například, myslím, že v lednu to bylo, že byly protesty proti zákonu ACTA, kterém jste také slyšeli, záležitost vlastnických práv na internetu a v podstatě cenzura internetu. Tak vlastně v Polsku mělo do všeho největší demonstrace proti tomuto zákonu. Bylo to opravdu z ničeho. Vyšlo do ulic 100 000, 200 000 lidí, přesně ani nevíme, protože bylo to v různých městech, bylo to i v malých městech. A bylo to vesměs sami mladí lidé. A vlastně opravdu přišlo to z ničeho, nikdo nečekal, že by něco takového bylo možné. A důsledkem bylo, že vláda ustoupila. Takže tohle je třeba možná dílčí téma, ale jak se to ukazuje, navíc ty jednotlivé skupiny se od sebe mohou učit. Například součástí těchto protestů bylo skákání na místě a to už převzali odbory a dělají to na svých akcích. Takže tohle třeba pro vládu nebyla nějaká klíčová porážka, nezmění to jejich pozici zásadně, ale ukázalo se, že z ničeho tedy lze vytvořit silný odpor a mít úspěch. Yeah, the other thing is in the trade unions. Last year there was a demonstration of 80,000 people through central Warsaw. Just one huge one, but not really any follow-on. This year the government is introducing a lengthening of your working life to 67 years. From 60 for women to 67 for women, from 65 for men to 67 for men. And the unions everybody's against it. The unions were against it. The biggest protest was 30,000 people outside the parliament. Loni jsme dělali odborovou demonstrace odborů, kdy ve Varšavě bylo 80 000 lidí. Letos chce vláda prodloužit věk odchodu do důchodu
pro ženy z 60 let na 67, pro muže z 65 na 67. Odbory jsou silně proti tomuto a zatím největší protesty přilákaly 30 000, kolem 30 000 účastníků. But the fight, the struggle developed in unpredictable ways. There was a de-escalation of the fight by the union leaders. The protest, but symbolically, really. Maybe a few thousand people, but less people. But at one point, one of the union leaders was not allowed into Parliament to see the debate. So he told about 3,000 trade unionists to surround Parliament and lock in the members of Parliament for 2 or 3 hours. They couldn't get out. And that raised very interesting questions about what is real democracy. Should we support this? Shouldn't we support it? You know, it's a little glimpse of a kind of society where you don't need police because ordinary people can police themselves, for me. Tiny, tiny glimpse, but it's the idea that they can't just push us around and so we'll block them into Parliament. So it was a small protest, but it raised huge questions in the society. Vlastně ta situace je nepředvídatelná. Probíhala určitá deeskalace toho odporu. Odbory dělaly vesměs symbolické protesty, nepříliš rozsáhlé, ale pak nastala situace, kdy jeden odborový představitel nemohl byl připuštěn do parlamentu, aby byl účastný, mohl sledovat debatu, tak vlastně odbory potom zorganizovali obklíčení, nebo spontánně obklíčení parlamentu, takže poslanci nemohli ven vůbec, byli prostě uzamčení v té budově a byla to velice zajímavá událost, která pozměnila debatu, právě ukázala, jak je vlastně zajímavé třeba mluvit o povaze demokracie, o tom, jak by mohla vypadat určitá jiná třeba podoba demokracie, kdyby vlastně lidé nepotřebovali nevědomání policii, protože by se vlastně byli schopni chránit a štítit sami. Byl to jakoby jenom takový záblesk, ale ukazuje to mnohé. Okay, then to sum up, I think really I wish I was your age today because I've lived through a number of years when things have been not very interesting, to say the least, in international politics and domestic politics. And I think that what we're seeing is horrible things, and really horrible things. People's lives are being destroyed, and we don't cheer for that. We're not celebrating that. But what we cheer is that when people fight back, and that we can learn from that, and that also we have to be organised. Because most people in society are not brain surgeons. They don't know what's inside your head. If you're organised, you can, together with other people, other socialists, other anti-capitalists, you can intervene in protests, in strikes, in mass demonstrations amongst students on ACTA, because on the ACTA protests there were extreme right groupings involved as well. We don't want to allow this anger to go in the wrong direction. We don't want to allow this anger to be wasted by trade union leaders. We have to build up our strength with networks of anti-capitalists around the country so that we can coordinate our intervention in the ongoing fights that must take place in the near future. And we really have to do that. It's not a matter of maybe I'll set my alarm clock and in 5 years' time I'll think about it. We really have to try and think about what's happening around and think about what our contribution to that is. I mean, we can't have an individual contribution, really, in the end. We have to be organised. Takže abych shrnul, vlastně svým způsobem bych byl rád na vašem místě, protože já jsem prožil mnoho let, kdy se vlastně nic zajímavého nedělo. Teď je to samozřejmě složité, protože se dějí různé věci, jsou ničené lidské životy, životní podmínky lidé. Ale my musíme se dívat i právě na to, co způsobuje radost. A radost je to, že se lidé tomuto brání, že hledají cesty
A musí se ale také organizovat, musí se spojovat, protože jednotlivci v tomto vlastně nemohou nic dokázat. Ani ty akce samotné se musí být organizovány, musí být inkluzivní, zahrnovat různé skupiny, včetně studentů a podobně, protože nesmíme dovolit, aby ta zloba, která mezi lidmi roste, aby šla směrem k extrémní pravici. Musíme budovat vlastní sítě. Stejně tak nechceme, aby právě to třeba špatným způsobem koupili tuto zlobu, koupili odbory, aby nechali ty protesty nějakým způsobem vyšumět. Takže my musíme budovat vlastní sítě, spojovat se a nečekat, co se stane, že počkat, co bude za 5 let, nebo jak se situace vyvine. Prostě musíme jednat teď a dívat se, co se děje. Takhle a vést prostě formy protestu. Takže já děkuji Ivu a v tuto chvíli předám slovo Tereze Šteklové. Ještě předtím, než tak učím, tak bych rád poprosil naše zbylé řečníky o větší stručnost. Tady samozřejmě kvůli překladu se nám to samozřejmě natapuje a začali jsme také později, takže chceme-li, aby potom zbyl čas vzhledem k tomu dalšímu programu i na otázky z publika, tak poprosím vás dva o formulaci těch vašich příspěvků do 4 hodiny, nejde, ale lépe do 10 minut. Tak Terezo, je to tvoje. Děkuji za slovo, dobrý den, děkuji za pozvání. Já samozřejmě jsem plánovala jen takovou poznámku, protože myslím, že je důležitý dát prostor našim hostům ze zahraničí a vám jistě nemusím říkat, co se v České republice děje, jestli nějaké sumarizace typů protestů a tak. Takže já bych se omezila na vlastně malou poznámku. Kolem takového jevu, který člověk pozoruje vlastně kdekoliv. Když jsem na ulici u stánku jako aktivistka, když jsem v televizi, nebo jsou tam jiní hosté, kteří nějak se zabývají protesty tady, tak vlastně za ty 2 roky, co bojujeme za rok, nebo někteří 2, tak se jasně, myslím, ustavil i v mainstreamovém veřejném prostoru jakýsi nezpochybnitelný souhlas s tím, že společnost je spokojená, vláda to víceméně dělá špatně, příznivců má velmi málo, ukazuje se to jak počtem lidí na demonstracích, ve výzkumech veřejného mínění, v odhadech volebních výsledků a právě i v tom, jak se vlastně postupně proměňuje i ta mediální reprezentace situace v zemi. Nicméně ta otázka, která se neustále vrací, jak v médiích, tak na ulicích, jak od těch málo ještě eventuálních příznivců vlády a jejich politik, tak od lidí, kteří vlastně se připojili k tomu protestu, nebo by se k němu rádi připojili a sdílí ten nesouhlas, je, jakou máte alternativu. Co chcete, tak vy tu vládu porazíte a co bude. Vždyť vy nemáte alternativu. A toto se vrací. Tak pár myšlenek k tomu. To, co je vlastně hrozně zajímavý fenomén, je, že těch alternativ, které jsou formulované, je řada. Jenže oni jakoby nejsou slyšeny. Nejsou slyšeny nebo nemůžou být brány vážně. A položme si otázku, proč. Já jsem si tady jen tak cvičně vlastně jsem si uvažovala o 4 takových modalitách toho, proč určité typy alternativ nejsou slyšeny jako něco realistického, něco, co vlastně se dá brát vážně jako program odpůrců této vlády nebo jejich politik. První je to, že určitý výseč těch alternativ je prostě o tom, že chceme zastavit to, co dělá ta vláda. A něco zastavit není bráno jako alternativa. Ale proč? To není samozřejmé. Myslím, že to souvisí, tohle je vlastně i historicky nejhlubší věc a souvisí opravdu s tím, jaká je povaha moderní společnosti, ve které jakákoliv změna má v principu
znamenko plus a konzervace nějakého vlastně stavu má znamenko jako mínus. Jo? A musíme, když chceme nějakou změnu zastavit, tak musíme mít extrémně silné důvody pro to, protože přece pokrok, změna, nové věci, transformace, reformy, ať už to slovo je jakékoliv, tak jakoby je tam jakási presumpce neviny té změny. A my musíme dokázat to tak, ale myslím si, že tohle je vlastně rámec, který se musíme taky snažit pobourat. Byť samozřejmě pro levici je to kontraintuitivní, protože levice velmi často byla naopak jakoby na straně té změny a téhle pokrokové interpretace modernity. Ale jsou věci, ve kterých přece je silná alternativa říct ne. Pojďme něco zachovat, nějaký les pojďme zachovat a ne tam dělat golfové hřiště, pojďme zachovat určitou úroveň sociálního stavu. Takže je potřeba otočit tuto interpretaci zachování jako zpátečnictví, zpozdělosti, z principu. Potom je druhá sada alternativ, které se vlastně týkají toho, že je potřeba změnit nějaký mezinárodní rámec toho, v čem se jednotlivé země a společnosti snaží hledat svoje řešení. To znamená alternativy typu renegociace daní, dluhů zemí jaksi v mezinárodním kontextu, nebo daň na finanční transakce, nebo změna fungování jistých mezinárodních institucí. A tady zase, když formulujete tyto alternativy, tak oni jsou příliš velké v uvozovkách na to, aby mohli brát vážně. Myslím si, že tohleto velmi silně vlastně souvisí s tím, že jsme přijali příliš, že i nás, kteří protestujeme, nebo v lidech, kteří protestují, je příliš zabudovaná vlastně už ta neoliberální mentalita toho, že jsme jako vlastně jednotlivci nebo malé skupiny, které najednou pro ně je taková změna příliš velká, protože nedovedeme uvažovat v termínech kolektivní akce. To je velmi blízko toho, co vlastně čemu vyzýval Andy. Opravdu je potřeba změnit tohleto zásadní nastavení a imaginace, že nejsme schopni kolektivní akce, která samozřejmě pro změny tohoto typu je možná. Ale zase musíme se pokoušet v prvním kroku to pojmenovat a v druhém samozřejmě usilovat. Ale je to druhá strategie toho, jak zpochybnit formované alternativy. Třetí, která možná do značné míry se týká tady střední východní Evropy, když možná Mark by to mohl komentovat, jak je to třeba v Británii, tak je ta, že alternativy, které se nějakým způsobem dotýkají, řekněme, konceptů jako soukromé vlastnictví, ekonomická demokracie, které tedy do větší či menší míry zpochybňují svrchovanost kapitalismu jako nespochybnitelného socioekonomicko-politického uspořádání těchto společností, tak samozřejmě nastupuje ještě pořád velmi silný backlash z pozic jaksi antikomunismu, který tento rámec se dá velmi jednoduše mobilizovat. A byť samozřejmě i v tomto směru za ty poslední 2 roky nějaké posuny byly a rozhodně i, řekněme, v mainstreamovém čase, třeba mediální, jde formulovat věci, které před 2 lety opravdu těžko formulovat šlo, tak pořád ten rámec, ve kterém je tyto alternativy možné docela rychle a bez argumentace zpochybnit jako něco realistického, tak ještě pořád je velmi jednoduše mobilizovatelné. A potom takový čtvrtá zase věc, že vlastně jsou alternativy, které jsou jakoby relativně dílčí, praktické, něco, co vlastně by mohl schválit nebo neschválit tento parlament, příští parlament. Třeba typu nějaké zvýšení daňové progrese nebo úpravy daňového systému progresy. A tam zase tam je vlastně zajímavé, že z hlediska lidí, kteří jsou proti vládě, jsou proti tomu protestu, tak zase často se prostě objevuje námitka, ale to jsou jenom takové dílčí kosmetické změny a vlastně podporují
ten systém teď jak je a my vlastně chceme nějakou opravdovou alternativu. Jo? A tohle to nejsou jakoby opravdové alternativy, to jsou jenom takové ty sociácké. Takže tohle jsou podle mě 4 takové strategie, které dovolují zneviditelňovat existující formulované alternativy. Tak to je jedna poznámka, 2 potom poznámky už jenom velmi ještě hodně kratší. To, co vlastně Andy tady mluvil o tom, že ani pravice nemá nějaké řešení do této krize, nějaké jasné řešení. Teď jako 2 roky se ho, nebo 3, 4 se ho snaží nějak aplikovat a evidentně ty výsledky jsou velmi pochybné a destruktivní. A to, co je, myslím, strašně důležitý obrat ne v obsahu politik, ale spíš jakoby ve formách jejich vytváření, je opravdu si přiznat, že tato doba je extrémně nejistá a že požadovat nějaké velmi jasné a koherentní alternativy prostě není možný a my musíme uhájit, že to není možné. Tohle zase je vlastně typ modernistického projektu, který počítá s tím, že můžeme si vytýčit nějaké cíle a teďka prostě k nim jdeme určitě prostředky. Ale to, co my podle mě potřebujeme, je vlastně opravdu vzít si i lekci z ekologické politiky a s tím, že věci jsou velmi komplexní, provázané, nejisté. A že něco jako participativní rozhodování není jenom důležité z hlediska demokratičnosti a nějaké participaci na formulaci hodnot, ale opravdu i z hlediska jakoby vědění, které je potřeba pozbírat od různých lidí z různých koutů společnosti. A že je to typ vlastně rozhodovacího procesu, který opravdu přistoupí na to, že žijeme v podmínkách nejistoty. A na tohle to samozřejmě, myslím si, není připravena i řada lidí, protože to vyžaduje skutečně jakoby přijmout odpovědnost za to, že participuju průběžně, pracuju na sobě, organizuju se, to znamená, jsem v nějakém dlouhodobějším procesu. A úplně poslední poznámka se vlastně, nebo chtěla bych přečíst takovou krátkou odpověď, kterou dal antropolog David Graeber v rozhovoru Der Spiegel, kde se ho právě ptají na to, proč hnutí Occupy neformuluje žádné konkrétní požadavky. A on říká, ve chvíli, kdy člověk klade požadavky, připouští svou bezmocnost a akceptuje systém, v jehož rámci tyto požadavky platí. Nedávno jsem mluvil se zástupcem jedné finanční instituce. Od chvíli, kdy vyšla má kniha, mě akceptují jako partnera. Ten zástupce tvrdil. To, že jste vy, lidé z Occupy, se rozhodli nemít žádné požadavky, je brilantní. V posledních měsících jsme se totiž snažili zjistit, co vlastně chcete. Kdybychom formulovali, teď už mluví Graeber, kdybychom formulovali 2 nebo 3 požadavky, byli bychom rázem nezajímaví. Bez požadavků je člověk mocný. Myslím si, že je to zajímavý jakoby náhled na to, že vlastně to, že člověk se nedefinuje žádnými jasnými, nějakou identitou jasnou a jakoby definitivními požadavky, a že nechává právě kolem toho nějakou nejistotu a bujení, takže je to vlastně zajímavý způsob, jak destabilizovat vůbec možnost toho, že bude jakoby z pozice těch, kdo jsou u moci, mu bude jaksi vymezena nějaká jasná pozice, kterou dovedeme začlenit do svého mocenského a řekněme i nějakého systému jakoby uvažování, ale je tam vlastně tenhle ten moment, který pořád je to unikání z toho, že můžu být přesně definován, a byť jakoby si nemyslím, že třeba je špatně, že jako platforma Stop vládě jako máme nějaké požadavky, tak na druhou stranu ta lesson pro mě je nenechat, nikdy nedopustit, že se můžeme redukovat na ty požadavky. Jo? A vždycky znova upozorňovat, že to je nějaká jedna z formulací, můžou být jiný, je to dočasný, je to pro teď. A
vlastně to, o co jde, je spíš proces, než nějaká scéna. Tak tímto bych. Takže děkuji Terezo Škrtové za strategický příspěvek, jak je důležité zachovávat naše požadavky v neplatitelnosti. A o závěrečné slovo bych požádal Honzu Májíčka. Děkuji moc za slovo. Z toho, co tady zaznělo, ať už dopoledne nebo teď v tom napadlo, je jasné, že žijeme v zajímavé době. Česká republika není výjimka, všude v Evropě probíhají ta zvaná úsporná opatření, všude se snaží neoliberalismus proniknout do sféry, který to způsobil. Na druhou stranu jsme trošku zvláštní zemí, aspoň co se týče toho východního bloku. Andy už mluvil o situaci v Polsku, která je geograficky i svojí politickou historii. Odbory tam například sehrály mnohem důležitější roli, než třeba u nás v roce 1989. Přesto, možná právě proto, bych rád potrhnul to, co se v městskou vládě povedlo. Ta 120 000 demonstrace na Václavském náměstí, ze které tady můžete vidět obrázky, byla takový jako zlomový okamžik, na který jsme dlouho čekali. A při přípravách jsme nikdy ho nevyslovovali nahlas, že by těch 100 000 tam mohlo být, právě proto, aby jsme to nezakřikli. A po té demonstraci, když jsme to zhodnotili, tak víme, že odpory tam dovezly něco kolem 50-60 tisíc lidí. Druhá 60, to je ten mobilizační efekt, který se podařilo společně vytvořit. A to je opravdu něco, co tu dosud nebylo. A když v červnu minulého roku proběhla dopravní stávka, která byla velmi úspěšná a byla zajímavá právě tím, že se nejednalo o ekonomickou stávku, ale o politickou stávku, která měla protestovat proti plánovaným úsporným opatřením, tak ta reakce vlády na sebe nedala dlouho čekat. Odpovědí vlády tenkrát byl návrh, že se vydá nový zákon o stávce. Na ideové konferenci ODS, která se konala týden po té demonstraci, premiér Nečas opět prováděl analýzu těch protestů a toho, co se tedy děje. Na své domácí stranické půdě by člověk čekal, že bude pevný v kramflecích. Ale jeho analýza byla zvláštní. Začal tím, že se celou protestní akci vlastně pokusil zarámovat jako agitku levicových stran. Cituju. Naše odbory se stávají převodovou pákou levicové opozice. O tom svědčí mimo jiné i několika týdenní kampaň komunistických halonových. Konec citátu. Přes téma tohle titulního článku se snažil převést celý protest na to, že přeci proti vládě můžou demonstrovat jenom komunisté. Informován se zpravodajství komerční televize Nova a premiér Nečas pokračoval se analýze. Mnozí z účastníků této akce, a vyplývá to z jejich názorů, tvrdí, že za komunistů byl líp a že by se mělo znárodňovat. Přejí si historický obrat zpět. Sametovou revoluci nároby. To je velmi alarmující a nepomáhají tomu nejen některé ultralevicové iniciativy typu ProAlt, ale co je velmi smutné, i sociální demokracie. Tak, ten skrumáč argumentů a tvrzení premiér Nečas představil na své ideové konferenci a jsou to vlastně 3 takové kombinované tvrzení. První tvrzení je, že celá demonstrace byl vlastně komunistický výmysl, což premiérovi nepřeju, ale závidím, protože být pravicovým premiérem a myslet si, že komunistická strana dokáže zorganizovat demonstraci 120 000 lidí na Václaváku, musí být trýznivé. Fakt je, že komunisté měli i přátelé měli si stočilný kontingent na té demonstraci. Za druhý obsah toho jeho sdělení je, že to konec konců není tak závažný protest, protože odbory jsou stejně zřízeny z Lidového domu a protože v Lidovém domě všechny známe, tak se toho nemusíme vůbec bát. Třetí zpráva, která byla obsažena v Nečasově analýze, je to, že a tady se zdá být asi to nejdůležitější sdělení, že se tady demonstranti snaží provést sametovou revoluci na ruby. Premiér nám totiž sděluje,
že se chystá revoluce proti celému systému. Jaký propastný rozdíl je to proti minulému roku, kdy premiér vystoupil po té dopravní stávce a začal diktovat podmínky, za kterých se má nebo bude moci stávka konat. To znamená, minulý rok nám tady premiér říká, že stávkovat můžete, ale třeba na železnici tak, že pojede každý druhý spoj. A teď nám říká, pro boha, co se to děje, oni snad chtějí provést sametovou revoluci na nulu. Tahle premiérová reakce souvisí s celkovým zmatkem na pravici, který ty dvouletý protesty vyvolal. Teď za sebou krátce vyšly 3 takové zajímavé články. V prvním místopředseda mladých konzervativců Zbyněk Klič zkritizoval ODS za to, že snížila státní příjmy, že státní příjmy se snížily dokonce pod úroveň, za kterých byly za vlád sociální demokracie. Vít Jedlička z ultraliberálního think tanku Reformy.cz se kritizuje vládu za další propady ve státních příjmech a zvyšování daní. A pravicový filozof a politolog Zebrowski kritizuje vládu za zvyšování DPH. To znamená, tradiční opory v tom veřejném prostoru jako by se obrátili proti téhle pravicové vládě, která má bezprecedentní většinu poslaneckých sněmovny. Stejný obrat vidíme i v mainstreamových médiích, kde palbu zejména TOP 09. A není vůbec pochyb o tom, že tedy protesty mají svoje výsledky a nejsou to jenom tyhle krásné fotky a je to dopad na nějakou celou politickou konfiguraci v České republice. To mě přivádí k druhé části mého vystoupení, a to je otázka, jaký vztah by měli mít antikapitalisté, kteří usilují o překonání celého systému protestů proti úsporným opatřením. Odpověď na ní má 2 části a ty 2 části ale začínají obě 2 stejně. Začínají tím, že každý, kdo tak definuje, kdo chce systém bez nadvlády bank a korporací, by měl přispět k toho hnutí maximálním svým úsilím a silou. Proč? Za prvé kvůli tomu, že neoliberální reformy zásadně zhoršují situaci, ve kterých žijeme. Máme platit za všechno od zdravotnictví, přes školní až po důchod. Má se omezit zákon o stávce, snížení sociálních dávek, zavedení šikanózního systému dnes pro ty, kteří přijdou o práci. To všechno zhoršuje potenciál pro to, aby se lidé mohli organizovat, mohli zajímat, mohli být aktivní v politice. Omezení lidského života, tak jak to v důsledku ty neoliberální reformy přinášejí na systém práce, spánek práce, povede k zásadnímu znemožnění tomu, aby se masově lidé zapojovali do politických procesů. Takže ze strategických důvodů je to určitě dobré. No ale nejsou to jenom strategické důvody, jsou to za druhé taky důvody, které vedou k tomu, že nebudeme začínat nikdy od začátku. A prostě v každém takovémhle hnutí se vždycky setkává nejrůznější počet jednotlivců, skupin, organizací, sítí, které se navzájem propojují, navzájem organizují, navzájem spolupracují, protože je sjednocuje nějaký společný cíl, nějaký v tomto případě odpor proti vládě Škrtů. Tak se můžou šířit zkušenosti. Můžeme stavět už na vybojovaných a vytrpěných zkušenostech, které jsme měli z minulosti. A konec konců pro Alt nevznikl taky jenom z čisté jasna. Vznikl na základě sítí, které tady byly od minula. Už to byla předtím Neza, nebo protesty akademiků v rámci vědežie, nebo nejrůznější kampaně, například ekologické, nebo jiné komunitní. To všechno vystavilo určité jádro lidí, jádro kontaktů, které dalo vzniknout před 2 lety pro Alt. Pro Alt konec konců spojil tak, jak se to doposud nepodařilo, celou nestranickou širokou levici, to znamená přes ekology, feministky, sociální demokraty, komunisty, odboráře, anarchisty a revoluční socialisty. V zásadě každého dalšího, kdo by se třeba nijak přesně nedefinoval, ale cítil potřebu být proti vládě, postavit se proti úsporným opatřením a podepsal se toto základní motto, základní prohlášení, které prohlášel na to, že společnost se škrtnout nedá.
Navíc, a to je ještě důležité také zdůraznit, a kromě téhle věci, tohle vytvoření dokázal provádět ještě jednu věc, a to je právě spolupráce s odbory. Už jsem mluvil na začátku o té platformě Stöckelová, která organizovala ty protivážní protesty v dubnu a červnu téměř. Je třeba říci, že bez Proaltu by Stöckelová nikdy nevzniklo. To právě Proalt, který od samého svého začátku deklaroval, že odbory musí být zapojeny do širokého hnutí proti vládním reformám. A nejen, že to deklaroval, ale dokonce se o to aktivně snažil tím, že jsme chodili za odborama, bavili jsme se s nimi, snažili jsme stále a stále posouvat v naší spolupráci. Až nakonec to vyústilo na jaře tohle roku ve vznik platformy Stop vládě. Ta Stop vládě dneska sdružuje 75 odborových svazů, občanských iniciativ a občanských sdružení. A je tak největší a nejsilnější protivládní, antireformní platformou, která tady existuje. Pokračujeme dál v těch protestech, které jsme začali v sérii akcí, které jsme nazvali Okupujme ministerstva. To samozřejmě asi víte, příští týden ministerstvo zdravotnictví, v pondělí, ve středu ministerstvo práce a sociálních věcí a ve čtvrtek ministerstvo financí. Kromě ale samotných protestních akcí a těch demonstrací, tak má to zpravodajství ještě jedno důležité plus, něco, co přidává navíc. Jméno Volavský v svém článku 1. máje 2012 napsal, že, cituji, bylo všem od začátku jasné, že je v zájmu odborů i nových radikálních hnutí, aby navzájem spolupracovali. Tak aspoň uvažovali mnohé z nich. Co ale znamená spolupráce? Která z dvou kultur v takové spolupráci převáží? Co se stalo námětem tak velkých diskuzí na obou stranách diskuzí? Vždy někteří vystupují nesměřitelně a jiní hledají způsob, jak navzájem spojit své úsilí. Silnou stránkou horizontalistických hnutí je, že dokáží probouzet energii a zapojovat úsilí lidí, kteří byli dosud pasivní, buď z pocitu politické bezmoci, nebo kvůli tápání v tom, co se děje. Není pochyb, že horizontalistická hnutí byla v tomto ohledu velmi úspěšná. Mají jasnější dlouhodobou strategii a vizi než odbory. Silnou stránkou odborů je jejich schopnost mobilizovat poměrně disciplinované skupiny lidí a poměrně značné množství peněz, které lze vrhat do každodenních bojů vedených v komunitách po celém světě. Mají lepší krátkodobé taktické vidění než horizontalistická hnutí. Jméno Vorsty tady popsal nějaký globální trend a můžu říct, že ačkoliv je to globální popis, tak v České republice se vlastně potvrzuje na 100% právě v platformě Stop. Jsme tak součástí a celým globálním hnutí nejenom proto, že žijeme ve stejném systému a trpíme stejnýma potížema, jako trpí v Británii, v Polsku, v Řecku, ale žijeme ve stejném systému taky kvůli odporu, který to provokuje a kvůli tomu, že jsme v tomhle smyslu v určitý čelný postavení v odporu proti neoliberalismu, aspoň tedy v té České Evropě. Takže já děkuji Honzovi za poslední z těch vstupních příspěvků a teď tedy nadchází chvíle pro vaše případné otázky.